Ahoj, děti. Opakovací stranu nadepsanou červený trojuhelník zakončíme čtvrtým cvičením. Opět příklady na sčítání a odčítání. Já si myslím, že zvládáte. Na té předešlé stránce jste to zvládli, zvládnete to i tady. Prosím, dejte se do práce. Výborně. Já dám hnedka řešení. Tak, a už minule jsme kontrolovali stylem, že jsme říkali jenom výsledky ve sloupečku postupně. Tak si připravte tušku a budeme kontrolovat první sloupeček: 2, 9, 7, 1, 9, 9, 1, 4. Máte? Fajn. Druhý sloupeček. Pět, sedm, šest, šest, jedna, tři, osm, osm. Aha, třetí sloupeček. Jsme připraveni? Ano, děkuji. Pět, jedna, šest, čtyři, deset, sedm, deset, pět. A poslední sloupeček. Deset, osm, dvě, jedna, dvě, 10, 9, 0. Ještě to prohlédněte. No a já vám musím gratulovat, protože jste určitě měli všechno správně.